že máme odstartován velice rychlej koš, voda ze stroje. Odstartováno, velice pěkný koš, čeká se. Máme družstvo odstartováno. Odběhu základu. Takže první družstvo odstartovalo a je to družstvo z Radonína. Trošku s podkluzem startovým kombinu a je to dobrý. Máme odstartováno a velice rychlý odběh ze základny, koš nabráno velice. Velice rychlej koš a je střed savy trošku za velice rychlej zadek. Koš výborně, voda nabraná ze stroje, jde to. Máme tam zadrhané jako šumu. Je to zdařilý start. Koš výborný. A jdeme. Dej to tam. Odstartováno. Velice rychlej koš. Ten rozběh byl trošku pomalejší, ale to
zákroku Prouhaří a vypadá to, že máme startováno pro základní přidupání, košiček je trošku pomalejší. Na start a do boje. A tam došlo podklouznutí. Svalení. Středu bojují. Startováno. Velice rychlej koš. Startováno a tam byl podkus na základně a vidíme tam nějaký zmatek. Tam musí Proudař, ale počkají, vidíme, že to doběhne. Velká ztráta Proudaře. Startováno, pošli se rychlej. Něco nezadaří a vidíme častý zásah strojníka, že nedošlo do zmatek na základně. Tak máme odstartováno. A tam máme zadrhat. A
je to marný. Vidíme, že koš se nepodařilo natočit, nastavit ukončen, musí ho startovat tak, jak je. A vidíme, že i s tímto se... Nevím, proč to zastaví.